zdravím všechny milovníky přírody a meditace. Protože je hezky a určitě jezdíte do přírody s rodiči, tak mě napadlo, že bychom si mohli ukázat pár cviků z jógy, když třeba budete sedět někde na dece, anebo budete prostě jenom tak doma přemýšlet, jak si protáhnout tělo. První pozice je úplně jednoduchá, všechny pozice jsou podle zvířátek. Ukážeme si všechny a ke každé si řekneme, co je to za zvíře. První pozice je had. Propneme krásně hrudník a vytáhneme se tak, aby jsme cítili nohy. Nezapomínáme u toho dýchat. Nádech nosem a výdech pusou. Vystrčíme zadek a držíme se v rukou. Tak, pomalinku se zvedneme. Propneme ruce, nakloníme se na stranu a protáhneme si celé tělo. Říká se tomu duha. Nebo taky pozdrav slunci. Je to jedno, jak si to každý nazve. Tak a zůstaneme ještě ve vzduchu, protože si zkusíme letadlo. Propneme pořádně nohu a můžeme zapojit i ruce. Nezapomínáme dýchat. Zkusíme vyměnit nohu. Jdeme do pozice žraloka. Žralok plave ve vodě, můžeme si zkusit i jak máme silné břicho, jak nás udrží. Tak a naposledy zkusíme pozici myšky. Sedneme si na paty, vystrčíme před sebe ruce, ramena a hlavu dolů. Tak, a až cítíme, že máme protažené všechny svaly v těle, tak je to správně, dech se nám sklidní a můžeme klidně i víckrát opakovat. Pokud budete chtít, můžete se taky u toho natočit. A pokud vás napadne vymyslet si nějaký cvik různého zvířátka, podle sebe klidně můžete. Mějte se hezky.